Oceňovat lidi za jejich úspěchy či přínos svému okolí je velice důležité a každoročně tomu taky i v Úpici. 8. března 2018 byly v Loutkovém divadle oceněny úpické osobnosti kultury a školství. Myšlenka této akce je vlastně nějakým způsobem poděkovat lidem, kteří něco dělají nad rámec svých povinností v rámci kultury nebo školství, připomenout třeba jejich významná životní jubilea a zásluhy a tak veřejnosti vlastně dát najevo, že se vyplatí v našem městě něco taky dělat pro druhé. Tak výběr je vlastně dvoustupňový, za prvé je to na základě podkladů z řad veřejnosti a za druhé potom vybírá přímo kulturní a školská komise, která vlastně předkládá své návrhy a to se potom dá v určitém termínu dokupy a z toho se teda vybere nějaký přiměřený počet lidí, kteří za ten rok tedy něčeho významného dosáhli. A těch bylo hned 5. První oceněnou se stala paní Iveta Aman za oblast kultury. Je to významná úpická zpěvačka, která na základní umělecké škole Anny Marie Buxton studovala zpěv a klavír. Na pražské konzervatoři pokračovala studiem zpěvu a nyní učí v základních uměleckých školách v Úpici a Trutnově. Můžete ji znát také z tradičních koncertů pořádaných v Úpici, nebo jste ji mohli slyšet jako zpěvačku kapely Wishmasters. Další oceněnou byla paní Jana Hetflejšová, opět za oblast kultury. Ta je členkou spolku divadelních ochotníků Alojze Jiráska, kde se starala o divadelní klub Bohéma, dobrovolně vykonává práci logopeda, nebo je například členkou sociální komise při městském úřadu v Úpici. V oblasti školství byla oceněna Vendula Janečková, vyučující na základní škole Úpice Lány. Mimo jiné vede zdravotní kroužky a účastní se zdravotnických soutěží, ve kterých děti pod jejím vedením dosahují skvělých výsledků. Je to také koordinátorka okrskových sportovních školních soutěží. Druhá žena oceněná v oblasti školství je paní Radka Řeháková. Ta učí na základní škole Bratří Čapků, vede školní sboreček Blahováček nebo připravuje pro děti víkendové akce se spaním ve škole. Další z jejich mnoha činností je například vedení kroužku s názvem Kreativní tvoření. Pátým oceněným se stal pan Jaroslav Marel za oblast kultury. Ten je členem základní organizace Českého zahrádkářského svazu. Jedním z jeho mnoha úspěchů byla například zlatá medaile za zásluhy o rozvoj zahrádkářství v roce 2006. Poté, co byli všichni vyhlášeni, převzali malý dárek a podepsali se do kroniky, ocenil starosta Radim Frička práci pana Zdeňka Peterky, který v nedávné době odstoupil ze zastupitelstva města Úpice. Toto oceňování se koná od roku 2001. Letos tedy proběhl 16. ročník. Zavítal na něj i jeden vzácný host. Tak je tady jako host pan Miroslav Janek, což je slavný úpický rodák, který přijal naše pozvání. Ten byl minulý rok sám oceněn, ale protože byl nemocný, nemohl na předávání přijet. A jaký je jeho vztah k Úpici? To je na dlouhý povídání, ale samozřejmě jedna věc je jistá, že jsem tady prožil dětství a že tady prostě všechny ty cestičky a kopce hrozně miluju, takže kdykoliv sem přijdu a vidím ty horizonty, tak vím, že jsem jako doma. Po vyhlášení proběhla ještě beseda s panem Jankem. Návštěvníci se tak mohli dozvědět něco zajímavého z jeho života či s ním pohovořit o jeho tvorbě. A to byl už úplný závěr večera, kterým provázel Jan Šrůtek. Doufejme, že ocenění budou ve své práci i nadále pokračovat a příští rok bude opět koho odměnit. Pro televizi je S. Dagmar Ducháčová.